Počítače jsou všude kolem nás. Výkon dřívějších počítačových center si dneska každý nosí v kapse. Každý auto, každá mikrovlnka, televizor má v sobě takové vestavné systémy. Studenti se u nás naučí, jak takový vestavný systém navrhnout a jak ho přizpůsobit konkrétní aplikaci. To znamená, aby byl levný, aby se do té aplikace vešel, aby pracoval spolehlivě, prostě tak, jak to ta aplikace vyžaduje. To si studenti u nás naučí nejen teoreticky, ale i si to prakticky vyzkouší v našich laboratořích. Jednak výukových, vybavených patřičným hardwarem i softwarem, ale i ve specializovaných laboratořích, například s humanoidními roboty, ale i s průmyslovými roboty a v hardwarové dílně. Jako svou bakalářskou práci jsem vyrobila auto ovládané akcelerometrem, které snímá náklon ruky. Díky tomuto projektu jsem se naučila vytvořit produkt od prvního návrhu až po finální verzi. Tohoto využívám dodnes při své práci. Už v prvním ročníku jsem si mohl zkusit navrhnout svůj vlastní vestavný systém pomocí přípravku Arduino. Jelikož jsem výsledek mohl vidět na vlastní oči a líbilo se mi to, rozhodl jsem se pro specializaci počítačové inženýrství. Na fakultě postupem času vznikla laboratoř spolehlivosti, kde řešíme expertní analýzy, zabývající se výpočtem spolehlivostních parametrů pro kritické systémy. V současné době máme za sebou dva úspěšné projekty se společností AŽD Praha, na kterých pracovali i naši studenti. Oba projekty se týkaly železnice, respektive metra, a jejich cílem bylo predikovat bezporuchovost. Vítejte v laboratoři inteligentních vestavných systémů, kde se studenti naučí pracovat s robotama, od těch jednodušších, přes humanoidní až po průmyslový. Studenti si v průběhu studia mohou vyzkoušet, jak aplikovat své nápady v praxi. Například jeden ze studentů vymyslel, jak využít robota Pepper k objednávání kávy. Dobrý den, vítám vás v naší fakultní kavárně. Dnes je ideální den na dobrou kávu. Jakou si dáte? Další naši studenti naučili roboty Neo tančit a cvičit. Studenti už v prvním ročníku se můžou naučit, jak programovat pásového robota, aby následoval čáru, anebo se vyhýbal překážkám, které uvidí pomocí ultrazvukového senzoru. Nyní se nacházíme v hardwarové dílně. Kdokoliv, kdykoliv, ať je to student nebo zaměstnanec, potřebuje nějaký hardware, tak jde za námi. Jsme vybaveni opravdu bohatě. Dokážeme vyrobit vestavné zařízení téměř z ničeho. Vestavné systémy často vyžadují zvýšenou pozornost z hlediska bezpečnosti. Mezi takové systémy patří například řídící systémy dopravních prostředků, ale malý počítač můžeme najít i v takových předmětech, jako jsou klíče od auta, platební karta nebo vaše průkazka na MHD. Ochranou takových zařízení se zabýváme v laboratoři vestavné bezpečnosti. Jedním ze způsobů, jak ohrozit jejich bezpečnost, mohou být například tzv. Útoky posterními kanály. Pro studenty jsme nově otevřeli předmět, který se těmto útokům a ochranám proti nim věnuje. Tématům vestavné bezpečnosti se studenti věnují i ve svých bakalářských a diplomových pracích.